by si asi jako vás zafixoval a pak už by nefungoval zřejmě dobře s tím dotyčným, komu je určen. Vy to teď uvedete na pravou míli, to já jsem řekl, jako ne úplně přesně. A řekl jste to jako skoro přesně. Jenom je to takový, že musím navázat v polovině. Já bych jenom tady představila Báru, to je naše cvičitelka, Seránu. Já jsem Lenka Krajlová, vedoucí střediska. A jak říkal pán, tak středisko se zabývá nejenom výcvikem psů, ale součástí naší práce je i sociální práce, což znamená, že tam máme nejenom cvičitelky a lidi, kteří dobře rozumí psům, tak tam máme také sociální pracovnice a vlastně i všechny kolegyně mají kurz pracovníka v sociálních službách. Protože ta práce, to, že toho psa vycvičíte, je jedna věc, ale aby se ten pes naučil pracovat potom s tím člověkem, tak to je jiný druh práce. A není to vždycky tak jednoduché, že když se na nás obrátí třeba nevidomý člověk, že by měl zájem o toho psa, tak i když máme ve výcviku třeba přibližně nebo průměrně 12 psů, tak se může stát, že pro toho konkrétního člověka žádný pes třeba není vhodný. Takže snažíme se, první většinou máme informační schůzku s tím člověkem, ptáme se, jak žije, jak toho psa bude využívat, co nejvíc dělá, jak toho psa, kde by mu ten pes nejvíc mohl pomoci. Protože máme klienty, od úplně nejmladší naše klientka je 15letá studentka, tam jsem nechala pár příběhů na stole, že pokud si budete chtít vzít pro informaci o tom, jak ten pes vlastně může změnit život lidí, tak jsem tam vytiskla tři příběhy našich klientů a je tam studentka, která je 15 let a dostala, to je nejnižší věk, kdy může člověk dostat vodícího psa, pak tam máme psa, který už, teda člověka nebo příběh člověka, klienta, ten už má psa 43 let a to je jeden z těch druhých příběhů a pak je tam člověk, který je v produktivním věku, chodí do práce, je hodně aktivní, chodí do posiloven, na besedy, takže potom samozřejmě je potřeba takovému člověku toho psa vybrat. Druhé kritérium, kromě toho životního stylu, jaký ten člověk jako vede, je taky rychlost chůze. A to je jako hodně podstatné, protože ani ten člověk, ani ten pes se úplně nepřizpůsobí. Když máme rychlého psa, tak pokud ho bude ten člověk se snažit zpomalit, malinko to jde, ale nemoc. Takže takový první potom, co zjistíme ten životní rytmus toho člověka, tak pak zjišťujeme, jak chodí, to už mají starosti naše učitelky, ale snaží se vytipovat, aby ten pes toho člověka nevlekl, anebo ho zase nebrzdil. To předávání psa je takový proces, kdy ten klient, pokud se už ten vhodný pes pro něho vytipuje, tak ten člověk u nás stráví týden ve středisku a tam se snaží, aby tam se učí ty základy od toho psa ovládat, jak ho povelovat. A je to proto u nás ve středisku, že ten pes se tam cítí dobře. On si musí zvyknout nejenom potom na nového pána, ale pak i na nové prostředí, tak ten první krok je ten, že ten člověk učí pracovat s tím psem v prostředí, kde ten pes je jako doma. A teprve v druhém kroku pak naše cvičitelka odjíždí do místa bydliště toho klienta a tam se pak nacvičují konkrétní trasy. To, kam ten člověk nejvíc chodí. Protože taková představa, že ten vodící pes se vás dokáže zavést, kam vy si vzpomenete, tak to není. Ten pes s tím člověkem, člověk se psem, se první naučí nebo se učí ty trasy, které ten člověk už má nachozené předem sám. Jo, to je vždycky podmínka, že ten člověk se dobře orientuje v tom prostředí a zvládá tu orientaci s bílou holí, kterou právě pomáhají naučit ty kolegyně třeba ze SONS. A teprve až to zvládne, tu orientaci, tak pak se ty stejné trasy učí se psem. Ten pes pak převere to rozhodování a toho člověka pak vodí velice spolehlivě na těch naučených trasách. Ze začátku se učí třeba 3-4 trasy podle toho, jak jsou složité a jak ten člověk to zvládá. Pak když potřebuje doučit třeba za půl roku víc tras, ta cvičitelka tam dojede, ty trasy se buď změní nebo se naučí nové trasy. Ta spolupráce s tím klientem nekončí tím, že se ten pes tomu klientovi
předá, ale obvykle to soužití se nastavuje delší dobu, takže většinou třeba po půl roce, po roce ta cvičitelka znovu zajede za tím klientem, znovu se to vyzkouší, protože většina těch psů jako lidí si rádou někde uleví, takže po nějakým půl roce, když zjistí, že páníček ho celkem klidnou nechává na gauč, ale pak nakonec zjistí, že už si na gauč sám nesedne, tak pak zase třeba volá cvičitelku a zase ho odnaučují některé ty zlozvyky, které třeba ten klient v dobré víře ze začátku mu to povolí a pak už to jako úplně nevítá. Takže zase, když se cokoliv ukáže po půl roce, po roce, po více letech, vlastně kdykoliv po dobu toho, když ten pes jako slouží tomu klientovi, tak kdykoliv se na nás na středisko může obracet a my mu pomáháme v tom, co potřebuje. Stejně tak každý rok pořádáme takzvané rekondice, kdy se klienti se psem, je to takové soustředění, kdy se sejdeme někde v nějakém pěkném místě a tam ti klienti mají zase možnost doladit to, co už ten pes zapomněl, nebo to, co by se chtěli doučit, procvičit si svoje věci, sdílí tam svoje zážitky nebo svoje nějaké postřehy. A zároveň samozřejmě taky těm lidem zprostředkováváme návštěvy všelijakých kulturních a společenských akcí v tom místě. A je to pro nás jednodušší to všechno zařídit a vlastně to zase pomáhá začlenit ty nevidomé s tím vodícím psem do společnosti. Mnohdy se dostanou tam, kam by sami nešli a někdy si to s námi třeba poprvé vyzkouší a pak už nemají takové zábrany nebo nemají takový osty. Takže jedna ta část, jak jsem říkala, je práce toho psa dobře vycvičit, vytipovat. Je to poměrně dlouhý proces, začíná od odchovu štěněte, kdy to taky není úplně vždycky jednoduchý, ne vždycky se nám podaří pena nakrýt, ne vždycky ten vrch vyjde. Pak ty štěňata vlastně, my máme chovné peny u předvychovatelů, pak ty štěňata musíme umístit do předvychovatelských rodin. Práce s předvychovatelskými rodinami, to je úplně kapitola sama pro sebe, na to máme jednu cvičitelku vyčleněnou, ta vede ty rodiny v tom, jak mají toho psa do toho jednoho roku vlastně vychovávat a socializovat. A teprve v tom jednom roce ten pes nastupuje k nám a my ho začínáme cvičit. Ale zase, než zařadíme psa do výcviku, tak projde ještě několika zdravotními vyšetřeními a ten proces je relativně dlouhý, takže se nám skoro vždycky stane, že z toho vrhu nějakého psa vyřadíme ze zdravotních důvodů a nějakého třeba i z povahových důvodů. Z povahových neznamená, že ten pes třeba není, že je třeba agresivní, to tak nemusí být, ale stačí, že ho ta práce nebaví, nebo že má prostě radši ptáky než vodění a pak má tendenci prostě hodně reagovat na to okolí. A takový pes, holky se většinou snaží, ale dávají mu nějakou dobu, ale pokud je to prostě hodně zakořeněný v té povaze psa, tak z těch vrhů, z každého vrhu nějakého psa musíme vyřadit, což znamená, dáváme ho většinou do té předvychovatelské rodiny. Máme spoustu zájemců o vyřazené psy, takže to není tak, že by ten pejsek trpěl, ten má podle mě doživotní potom jako dovolenou, ale je to proces prostě dlouhý, náročný, i ty předvychovatelské rodiny, ne moc, ale nějaký příspěvek jim dáváme, krmivo zajišťujeme, zdravotní péči, veterinu, vitamíny, skoro zase. Pokaždé se stane, že v té předvychovatelské rodině nastane nějaký problém. Naposledy pes sežral úděrku, nějakýho psa pokousal jiný pes třeba na hřišti. To jsou potom za prvé problémy a za druhé i jako dost velký finanční náklady pro středisko, protože to samozřejmě je náš pes, takže to hradíme všechno my. Ale teprve, jak říkám, pokud projde zdravotně, povahově, tak nastupuje do výcviku a pak to, já nevím, tři čtvrtě roku, někdy i rok trvá, než se ten pes vycvičí a může být předán tomu klientu. Takže proces je to dlouhý, má tam svoje úskalí, ale když je překonáme, tak potom máme vycvičeného psa a příběhy, jak ten vodící pes může změnit život člověka. Pokud máte někdo zájem, jsou tam vytištěné tři příběhy, kde jsou to klienti, kterým jsme předali psa,
v minulém roce a ku podivu to vyšlo velice hezky, protože tam je 15-letá studentka, pak je tam jeden nevědomý klient, který už je v důchodu, ale obhospodařuje velký statek, tam samostatně hospodaří, vůbec si to neumím představit, má tam 50 slepic a krávy a další dobytek a pak je tam právě ten pán v tom produktivním věku. Takže pokud máte zájem, určitě si to vemte, je to tam asi 10x vytištěno, jsou tam i naše letáky ze střediska, takže abych se tady nerozpovídávala, jak ten pes mění život člověka, tak je lepší si to tam říct. My jsme tady. A já jenom bych chtěl říct, že jako utneme takovou tu oficiální povídací část.